But if you close your eyes, Už jsme v lese, už jdeme na koně. Tady s Míšou. Po dlouhé době je to zase video. No a jedeme spolu na výšku. Já si počuju koníka kamarádky a jedeme spolu na výšku. Omlouvám, že nebylo dlouho žádný video, ale prostě jsme nedělali žádný video, jsme prostě blbí a zapomněli jsme na to, hlavně nemáme moc času. Ale v sobotu natáčíme speciální video za 100 odběratelů. Na to se musíte těšit, protože máme parádní video, mám to super namyšlený. No to snad se to teda jako vyvede, no. Ale vždycky to očekávání je takový jiný, než to, co potom z toho vyklube se. A jdeme pro koně. A jdeme už pro koně? No se přeočuješ potom. Mně se pak nebude chtít, ale když tady bude stát. Jdeme pro koně. Tady. Aha, tady máme ty. Počkej, já vám to ukážu. Ty jsou majinký. Ale dali jsme Pokémony, ale Pokémoni tady nejsou. Nejsou. Škoda. Nikde. Ty vole, zavřel hubu. Počkej, to je hubu. Ale je ticho. Snědla pamasek. Já mám taky, mám nové, mám zde kato. To je jedno. Tady. Jo, Vinxi, ty máš pěkně roztrhaný. Tady je můj mumínku. Pro tebe nejdu dneska za to. Tady Míša už s Gastonkem. Ještě najdu, tamhle je Libo. Můj zastraný muchý. To je klíšpí. Ohlávka uspěšněná dáda. Au! Komejka. No tady ještě je. Fuj. Ne, Libo. Jdem, už jsme tady máme vyčištěno. Hej, kopítka, Míša už taky. Už jdem sedlat. Já to sedla, aha, ty už sedláš. Tak, já nevím. Thinking about the day we met, when the love came rushing out and you were empty-handed, filled with regret. I was thinking about the day we met, when the love came rushing out and you were empty-handed, filled with regret. Our love is running out. Our love is running. Our love is running. Our love is running out. Our love is running. Natáčím. Právě jsme se přebrodili přes keře. Když bys jela rovně, tak podle mě jo. Au! To je úplně. A něco jsem strčila do huby, protože tady Anetka říkala, že to je rybíz a on to rybíz nebyl. Jo, rybíz v lese. I remember when I saw you cry, like a waterfall you carried me away with just a look into your eyes. I remember when I saw you cry, like a waterfall you carried me away with just a look into your eyes. Our love is running out. Our love is running.
Jako, no to tam není moc vidět, ale jako tam je taková menší propast. Jako. Jo, no. Když už radši podívám. Jo, my jsme tlustí. Mám něco v oku. Jo, ne! Nežer! To jako bude trochu třepat, ale to nevadí. To bude trochu třepat, ale nevadí. Tak, už jsme si vymotali. Tak jsme trefili. Líbo. No. Ne! Tak asi dám. Tam je někde stájím. Tam, ano, přesně tam. Jo. Já taky no. Teďka už ty mobily mají, ne? Je ve vodě. Ano, chodíme na výšky. No ten kámen, jak si položil tu nohu. Ty jsi dobrý, kámo. Tam už je jízdárna někde. A tady jsou hračky. No, nějaký děcka nám to tam postavili, ne? Tak jako dobrý. Tak. Líbo. Líbo se válí. Líbo. Co ty milá